Takže čus lidi, tady je SLP a já vás vítám do Šura. Tentokrát je to ze hry Shake and Fidget. A vzhledem tomu, že se mi nechtěl začínat od začátku, tak tady máme účet, na kterém jsem dlouho nehrál. Ze začátku rovnou dáme hospodu. Někdy, kde je hodně expů. Nikde jsem neviděl klíč, pokud si nepletu. Dostal jsem štít 25, tady to mi dá sílu 43, tu víc potřebu, takže tenhle ten prodám. Zbrojírna. Prodám mu to, podíváme se, co pak bychom si mohli koupit. Tak jo. Za 10 houbiček, 25 síla 64, no hele, tohle už jde. 64 a tohle je 25, obratnost 50, asi tenhle ten štít bychom si mohli koupit. A nevím. Aby to nebylo zbytečný. 397. Štěstí a tohle drahokam zase štěstí, tak to ne. 222. Větší brnění. Výdrž tam je navíc taky. Tady je taky větší brnění. No. Tak já to asi zatím nechám. Jo, já to nechám. To mi dává víc těch věcí. Půjdu se do čaroobchůdku. No, hele, tenhle ten lektor bychom si mohli. Sakra. Těsně, nekoukl jsem se na cenu. Z 51 výdrž, tohle mi dává víc věcí dobrých. 50 výdrž, tohle mi dává 43. No. Já mám ještě nějaký ten základní prst, ten základní prstínek, ne? To už by byla hotová hospoda. 56, ne. Síla 59 a no to necháme. Máme maslíčka, vůbec nevím, jestli nějaký... Já se v tom už ani nevyznal, v tomhle tom... Maslíčci. Jo, maslíci. Staj. Jo, teď už mám. Jasně, já jsem ho neměl. Dobrý ho mít předem. 12% knížky. V žádném cechu nejsem. Asi si vytvořím cech, nebo se ho začnu hledat. Tady je na světě 28. Pokud by neměl cech, nebo chtěli vytvořit cech, tak mi řekněte. Pevnost mám na levelu 7. Tohle se zlepšuje, třeba vždycky si koupíme. Zlepšit. Vývojáci, blablabla. Tak. Tohle ještě bych mohli zlepšit. Pevnost v podzemku. No. Sakra, jak je na tom hospoda. 12 minutek, mohl bych osnovně zkusit zase zautočit. No, nejsem si jistý teď, co z nich bude lepší volba. Napište to do komentáře, co si myslíte, že by bylo lepší, na koho zautočit. Teď zkusíme zautočit deska na tohle, pokud to nějak stihnem. Tady ten krystal nechápu, k čemu je, tak ho jdem ztratit. Staje, jo, tady jsem si ještě dneska neroztočil, tak si roztočím a podíváme se, jestli budeme mít štěstí na videu. Tak to. Jak čumí. 21 zlatých, něco jsme provedli. No, dobrý, mám hubičky. Nebudeme dál riskovat radši. Jo, vím, jsem na cestách. Dealer houbiček se přesunul, ten byl dřív vedle té hospody, jestli si to pamatujete. Tady pevnost, cech, žádný nemám. Tady jsme furt na cestě. Poštu, souboje, jo. Za tu dobu neaktivity jsem se mohl zlepšit, to je taky trošku pravda. Ale to nevadí. Tady je The Patriot, je mnohem větší level než já. No, do těch Patriotů se mi nějak nechce. Tut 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 t
Vypadá to, že si musíme najít nějaký cech. Tak bychom mohli hodit cín slávy, cechy. Ne, to házím random. Dobře. Jo, trošku níž. Děláme to takhle. Přátelé, patrioti jsou na žebříčku. Tyjo, ty patrioti mají celkem dobrou pozici. Hodně dobrou. Jsi měl nějaký menší věhlas najít. Já asi mám takový pocit. Dobře. Cechovní web, blablabla, Spec Stars. What the fuck? Nukleární hovada. No, dobrý. Až na to, že... Jo, vypadá to, že jsou aktivní, tak... Protože to by asi nemělo antialiky. Tak jo, tak... Požádáme. Zdravím. Mohu. Zdravím. Musím se přidat. Tak, nice. Za 7 minut to končí. Arena hlídka nejde, zbrojí jedna. No. Myslím, že toho extra nechce. Podíváme se co na další stránce. Nice. 82. Inteligence štěstí. Inteligence 36, to je menší, ale štěstí tam je. 25, síla větší. Brnění menší tady na tom. Rukavice, výdrž. No. A zase mi chybá ta síla. 350. Ono se nedá najít, zase tak moc ideální brnění. Super, teď mě napadlo, že bych mohl skočit do pevnosti a jo, trošku dražší, než jsem očekával. 600 drahů. Podívám se, jak na tom postavil. 38. www.youtube.com/cz. Tenhle ten díl je takový pilotní. Abyste mi řekli, jestli to chcete, a pokud ano, tak to by to bylo v rozsáhlejším, že by se točily takový ty útoky na podzemku, boje v aréně a takový ty zásadní ty kravinky, kterým jsem se teď nedostal. A já se s váma teda pro dnešek zase loučím a zatím čus.